ještě pořád takový, který by měl doplňovat tu finanční stránku. Ale skvělý spray transfer teďka od Čuplíka, získal dva důležité killy, by získal jenom jeden, tak by to bylo málo. Tady ale je Lekr a nakonec je Daxen, který si šel pro kill na Kverce, to nakonec nevyšlo. Kverc byl úspěšný. Průměrně 26,9 killů na mapu, to je neuvěřitelné číslo. No rozhodně, teď se mi to tak trošku ukradnul, ale zlobit se nebudu, copyright na to nemám. Každopádně Čuplík aktuálně úřaduje. Čekám, nebo očekávám, že teoreticky pustí tu zbraň někomu jinému, to se tak nakonec se stává. Tady výborně Zuny přidává hned druhý kill. A třetí. Pardon, to jsem si spletl. Ale teď přichází ten třetí, nakonec se tam double kill od Freddyho, ale na tohle si bude muset Entropic dávat pozor. Je to po druhé ve stejné situaci, kdy Zuris udělal obrovské problémy a teď už je to tak. Kapsa k tomu přidávají další dva killy, takže situace 3v3 a teď hlavně dvojice hráčů je prozrazena. Tady Kverc perfektně jenom ukazuje, proč má tak vysoké headshot procenta. Všechno je záleží na kapse nové, ale to se pohodlí. Tady tím savem oni spíš mají co získat v těch dalších kolech. Chtěl se říct, výborně, kdo? Teďka umírá, ale Zuris výborně, druhý kill, který přidává tady v rámci tady toho kola. No a Kapsen, teďka aktuálně skvělá hlava, kterou poslal na Kverce a nechal ho tak ochutnat vlastní medicí. By měli a taky dominují této statistice. Kapsen nakonec byl třetí po té úvodní části, tady Čuplík nesmírně důležité pozice na tom hrnu. Získává dva killy, Freddy k tomu přidává třetí, Aids teďka je jako osamocený vlk, který se snaží něco vykřesat, zabodnout své tesáky do nějakého soupeře, ale bohužel aktuálně v tuhle chvíli se mu to nedaří. Kapsen na 20 HPčkách, ale má to vypo a podívejme se na jeho pozici. A ten si připíše bomplant, tady nikdo nebude, opět. Kapsen bez problémů. A teď má to bude. Vypo. Teď má to vypo. Je to poslední kolo, tady ten granát by ale mohl bolet, nakonec tam padá, Kapsen se to snaží stáhnout, Zuris tam nepíknul, už jsem se bál, že by tam Kapsen mohl umřít, ale IT je tady ještě na dobré pozici, ten by si mohl připsat první kill na Freddym Navic. Už to vypadalo, že nevíde ten timing, Čuplík tady ale posílá Kapsena, takže to všechno zůstává na Aitovi. 1v2 situace, není tam smoke na bombu, Zuris bude muset pohlídat svého spoluhráče, protože to Čuplík, který se rozhodl defizovat, tam nezbývá, ale moc času, nakonec přichází line up, a to tady dobře zahrál. A teď je v situaci, která by měla být pro něj jednoznačně výhodnou, protože Zuris má v rukou AWPčko. Rozhodl se stykovat bombu, tohle se bude zkoušet na tvrdo, nakonec tam přichází pokus o fake, Aid tady umírá, ale dostatek času na ten defuse nebude. 8-7 a zas... Více než jedna. Jo, jak jsem předtím říkal, tak to ví každý žáček. Jaké to je první, druhé, třídy, Čuplík zabíjel, on si ty souboje krásně rozdělil, nakonec získal všechny tři killy. Ten hit, tady z toho by mohli vypisat aspoň kill na tom Freddym, ale tady dobrý crossfire, ten flash byl ještě lepší. No a podívej se na to, tady ještě Zuris, ze všech stran, teďka se Entropic museli cítit. Ať už je to smoke, mohli jsme vidět několikrát to tahání času právě přes tady ty utility. Teď tady budou muset si poprat s tím crossfirem, Lekr tady posílá svůj spray down, zabíjí jednoho, zabíjí druhého hráče. Ještě tam má proti sobě další tři, tančí kolem sloupu jako Freddy, ale to neutančil velmi dobře, protože Zuri se dokázal o něj postarat. Teď to bude všechno na Kvercovi. Kverc tady vyhrává svůj další duel a podívejte se na to, i přesto, jak málo životu mají, tak Hones je tady nahitován přes smoke a najednou ta situace pro Entropic nevypadá vůbec dobře. Ale Freddy, to je nevídaná fazona. Podívej se na to, jakým způsobem aktuálně jsou hráči brut v tom shadowu. To je rozhodně taktika, která by se mohla vyplatit. Tady Kapsen výborný poplaš. Ale pozor, on je tam tak. Granát ještě. Kapsen má k dispozici Hčko a ta věž, která je tam postavená, by mohla také hodně rychle spadnout. Hráči jsou tam nahitováni, ale Kapsen netrefil svůj granát a na tom se to celé rozpadne. Kverc a Zuris. Entropic potřebovali by to zvládnout. Teď tady ale budou muset čelit třem hráčům po partmáne, Hones perfektní spray down, tohle z toho... ...slova, stejně jako ty Dio. A vlastně hráči se dresla, když se na to. Tady se ten... ...se scoutkou, která by mohla hrát na blízku nějakou tu roli, ale Crazy je tady připravený v pitu, jednoduchý spray down, tohle co by mohl být ace, ale on to je nakonec Freddy, který tam pozbíral dva killy, tak se... I přesto, že se neprohrál také Čuplík, to se děje, je tady ale každopádně připravený Freddy. Freddy posílá jeden, druhý, třetí kill a dost možná si poradí ještě s Honesem. Ne, Freddy by neměl píkovat, teď už by určitě no. Chtěl jsem říct, že nemají šance na to, aby si připsal kill, protože je tady ještě pořád připravený Freddy. Freddy tam posílá jednu hlavu, posílá i druhou, no a tak si prostě připíšte. Nakonec se postaral o Freddyho. A IT je tady ve velmi dobré pozici, ale ty tam možná bude prozrazen, protože ho tam Crazy nakonec na poslední chvíli našel. No a Kapsen bude muset začít uřadovat. Tady to skoro vypadalo na nějaký ten double kill. Přichází první kill, přichází první nahitování. A teď jenom pozor na to, aby si pohlídali tu početní výhodu, kterou mají. Nakonec tam Kvert se dostal na site, na site se dostávají další tři jeho spoluhráči. A Entropic si zas a znovu vyzkouší retakeáčko jeho sajtu. Ale Bruto mají nesmírně těžké, protože aktuálně je Hones zezadu z toho longu, tlačí a
bude velmi těžké pro Kverce dostat se do toho pitu, ale je to Kverc, dobře, beru zpátky. A on se vrací zpátky, on nešel na ten long, protože ta bomba je plantnutá právě spíš směrem na short. Ale podívej se na to, Zuri zabíjí Daxena, využívá toho smoku, Lekr to sice vrací zpátky na Kverce, jenže tady, no přece jenom Lekr pomohl svému teammateovi, ale Kapsen rozhodně není v pohodě. Kapsen rozhodně není v pohodě a je to zas a znovu dá, kdo by si s tím dokázal nějakým způsobem poradit, tak jsem tady možná omylem vyskočil a toho stálo život. Freddy zabíjí nesmírně důležitý článek týmu Entropic, ačkoliv se jí dobit 5v4 situace a zas a znovu pokus o retake. No a ty retake je samozřejmě to o něco jednodušší než na tom B siteu a tady bude opět důležitý, tak jestli přijde nebo ne, šuplík ale výborně, tady byl... By bylo zdvojena ta pozice. Bez nároku. Přesně tak, naprosto bez nároku, perfektně za stranou.